y el viento, el frío del mar, el frío de tu alma, me hace tiritar. El viento y la arena no me dejan ver. Eres una ola muy pronta a romper, tiritando, caminando por la playa. Veo la espuma de tu amor desvanecer, y es por eso que he jurado no amarte hasta tanto me devuelvas tu querer. Las olas y el viento, el frío del mar, el frío de tu alma me hace tiritar. El viento y la arena no me dejan ver. Eres una ola muy pronta a romper, tiritando, caminando por la playa. Veo la espuma de tu amor desvanecer, y es por eso que he jurado no amarte hasta tanto me devuelvas tu querer. Úplně šílená. Pláž Paraíso. Klidné a mělké pobřeží Puerto Ballena je ideálním místem pro odpočinek na slunci. Obyvatelé vesnice každoročně slaví příchod boha Zorby. Právě tam se objevují tisíce ptáků. Nemůžeš spát? Užívám si křesla. To už jsme dva. Taky tě vyhodili. Tak něco. Videohovor? Sousedí mají večírek. Jo. Proč sedíš v křesle? No, obvinila mě, že se dost nepodílím na organizaci svatby. Vždyť tě k ničemu nepustí. Nejspíš se zlobí, že musí všechno organizovat sama. Všechno, oslavu, hostinu, muziku, dekorace. Naštěstí začala s jogou u tvé kamarádky. U Vele? Fajn. Jestli ji nesklidní ona... Bohužel výsledky se ještě nedostavily. Měj s ní trpělivost. A vy? Přijdete? Jasně, přijdeme. Už jsem ti to říkala. Jo, říkala, ale zatím si to nepotvrdila. Jo, Pablo, přijdeme.
Už mě z nich třeští hlava a zítra mám důležitou poradu. Další reklama? Nemotivuje tě? Jo, ale v tuhle chvíli by mě nejvíc motivovala dovolená. Zlato? Budeme spát? Zkusím to. Opatruj se. Ty taky. Pusu. Pusu. No tak. No tak. Zlato, neteče teplá voda. Co? Zaplatil jsi plyn? Co? Zaplatil jsi plyn? Sprcha je ledová. To jsem ale blbec, zapomněl jsem na to. Takže jsme bez plynu. Odstřihli nás, zařiď to, prosím. Zaplatím. Miluju tě. Čau. Neboj se, zařídím to. Co se tam Víš, děje? to zařídím to. Říkám, že mě to tady nebaví, fakt ne, to pivo mi zase stoupá do hlavy. Co tu děláte? Ty ženský se to nezdá, myslí si, že je hvězda. Ta ženská se svýma pouzama nás neohromí kozama. Jo, to je dobré. Škola? Škola je v pohodě, kousek odsud. Niko, hele, nechtěj, abych to řekla mámě. Víš, co jsem si říkal? Koupím ti pejska, pak přestaneš otravovat. Můžeš jít. Můžeš jít. Jedeme dál, ta bába už je v trapu, tak se zas vrátíme k našemu repu. Halo, ale ahoj. Dorazím na poradu o něco později. Moc se omlouvám, tak zatím. Ahoj, pojď dál. Ne, je tu Guillermo? Máš tady nějakou... Pojď dál, pojď. Ne, potřebuju, abys popojil autem, blokuješ to moje. Autem? Jo, Jo, to je možný, ani si nepamatuju, kde jsem ho nechal. Ale počkej chvilku. ne, já prosím tě. Tak co, jak se máš? Víš, co znamená MILF? Máma, co chci píchat. Nemám děti. Udělám ti je. Tady. Necháš mi je pak ve schránce? Mám ho přeparkovat já? V tomhle stavu já řídit nemůžu. Billy, kdybys jen věděla, co mi provedl ten hajzl Raul, zabiju ho. Dáme oběd? Už musí jít. Blokujete mě, pane. Pohni sebou, ty jedna náno. Ale Jesse, to bylo super. Koho by napadlo obout Nandua do New Balance, aby běžel newyorský maraton? Geniální. Ale mám radost. No fakt. Jsem moc ráda. No jasně. Jsem překvapená. Oslavíme to, jo? Zajdeme si někam spolu na večeři. Dobře. ahoj lidi, ale promiň. Ahoj. Všechny ulice jsou ucpaný. V pohodě. Nejsou tady? Kdo? Klienti. Neřekli ti to. No, posunulo se to na pozítří. Ne, neřekli mi to. Co se stalo? Zaspala jsi, nebo co? Jo, ne, jenom blbý ráno. Blbý? To je ta 40 pily. Ještě mi není 40. To se tak říká. Zabrali mi místo. Kdo? No tak kdo? pily. Máš chvíli? Ne, u mě. Pily, jak dlouho tu pracuješ? S tvým tátou 15 let a s tebou ještě 3. 18 let? To je polovina mýho života. Dáš si kafe? Ne, díky. Dej si kafíčko, probere tě. Jsem v pohodě, díky. Jo, volal mi tvůj oblíbený klient. Embarkar? .com. Čeká nás 15. výročí kampaně s kravčou na dovču a chtějí to
pořádně rozbalit na síť. Vážně fajn. Jo, vážně, volali a ptali se na tebe. Milujou tě. Páni. A já teď musím přemýšlet nad strategií naší společnosti, agentury, co milujem. Co je důležité? Lajky, retweety, sledující, souhlas? Jasně. Jo, ale to asi není zrovna tvůj svět. No, já myslím, že to zvládám. Jsi reálně vidět na Instači, Facebooku, máš aspoň aplikace v mobilu? Existuješ? Tak schválně, znáš Maju Cantarini? No, to je nějaká modelka, ne? Módní blogerka, DJka, herečka, youtuberka, absolutní hvězda. Na síti X 1,5 milionu sledujících, na Instagramu 500 000, na YouTube 2 miliony a influencerka číslo 1 v Argentíně. Hele, to je ona. Tak jsme tady, miláčci. Holka A jak nabitá moc zakončit energií, prohlídku to je agentury co? než tady, u samotného šéfa šéfů. Alejandra Gomeze Prieta. Ty jsi prostě dynamit, Pane to bože, je fakt. ty musíš být Pilar, já umřu. Tolik jsem o tobě slyšela. Kluci a holky, tohle je Pili, místní #1. Paní? Pozdrav. Dobrý, tady to střihneme. Pilar je v reklamě profík a bude pro mě pracovat. Výborně, Jo, super, jasně, paráda. super. Stačí. Ne. Co říkala? Ne, Majo, ne, nikdo nebude pro Ne, nikoho pracovat. sorry, to je jen pro followery. Líbí se jim, když jim řeknu, Jasně. že pro mě někdo pracuje. Jo, jistě. Jasně, jsme tým. Jo. Přesně. Pili, Maja, Pili, Maja. Spolu? Jsem moc rád, že se vy dvě setkáváte, protože já chci, abyste přivedli s Spolu? Kravčou na dovču do 21. století. 21st century. Vy dvě spolu, protože chci to nejlepší z obou světů. Jakých světů? No, toho jejího, budoucnosti a tvého, Pilar. Doli, nevíš, jaká je Indie. Auta udělají uličku, abych mohla projít. Jinde mě honí s nožem tady s barevnými náhrdelníky. Jsem tu bohyní, Doli, doslova. Tak si zbal kufry a vyraz tam na dovču. Ahoj, jak se máš? Ahoj, pracuješ? Máš chvilku? Jo, povídej, počkej. Vybavíš si reklamu s Kravčou na dovču? To se ptáš vážně, tvůj první úspěch. No, úspěch. Ale nehraj si na skromnou, o té propagaci mluvili všichni. Propagaci, ty jsi ale předpotopní. A kde jsi? To je ten bar? Jo, jsem tady, nemůžu tomu uvěřit. Podívej se na tu nádheru, je to neuvěřitelný. Brzy to tu už otevřeme. Nádhera. Musím to vidět. Proto ti volám, potřebuju poradit. Architekt mi řekl, že chce tuhle zeď vymalovat barvou bergamot. Co je to sakra za barvu? Bergamot se barvou podobá citronu. Zlato, kde seš? Ten hlas znám, máma? Měla tě ráda. Zlato? Nejradši mrtvou. Ahoj, tady seš. Volala jsem ti, proč to nebereš? Měl jsem hovor. S kým? S Pilar. Aha. Poslyš, volal mi DJ a říkal, že je na něm, jaký vybere písničky. Proč se do toho pleteš? Ne, řekl jsem, ať to dá dohromady, že to Jak pak to zkontroluju. on? My si musíme vybrat písničky No a jo, vypustí on despa. to ví. Ale jak to může vědět? Jo, dobře, Je to dobře, naše dobře, svatba, tak jo. ne Tak jeho. zatím ahoj. Zatím ahoj, pusu. Tak co? Není to špatný, jen nechápu, co děláš s rukama, vypadá to tak... Kvůli nechtovýmu studiu. Musíš je ukázat? Jasně. No tak to jo. A ty boty jsou vidět? Taky reklama? Jo. Ne, vezmeme to znovu od doplňků. Vezmeme to odsud. jdeme. Jasně, dobře. A nezapomeňte, všechno, everything jsou doplňky. Výborně. Dobrý? Jo, Jo. zůstal jsem na nich chvilku, jak si říkal. Majo, Jo. ahoj. Ahoj. Tvoje auto? Jo, proč? To je moje místo. Jo, sorry, ale mi říkal, že je to dočasně. Aha, ale... Jo, dočasně, než se to nějak vyřeší. Pili? Sorry, můžeme tohle ještě zopakovat? Víš, na sítě. Potřebuju nějaký ten konflikt a tak. Dobře? To... Ahoj, tvoje auto? Mohla bys to... Tak nějak. Vezmeme to s příchodem, co? Nádech na 1, výdech na 5. Když přijde myšlenka, nepotlačím ji, ale oddám se relaxaci. To je hajzl, to Ale snad no není tak. možný. Santiago? Ne, proč Santiago? Raul. Vždycky jen Raul, A víš? Santio?
Ne, Santiaga jsem jen jednou využila, aby Raul žárlil. Co se stalo? Je na Tindru. A? Jak to a? On je na Tindru. Chápeš? Je mu to jedno, nevadí mu to. A teď zbalí první, co mu přijde pod ruce. Hajzl. A jak to víš? Dala jsem mu super like a neoplatil mi to. Takže jsi taky na Tinderu? A jak jsem asi poznala Santiaga? Počkej, Vale, zpomal trochu, počkej. Tohle ne, tohle mu jen tak neprojde. No tak Vale, oba se snažíte z toho nějak dostat. Zkus to pochopit, dej mu trochu času. Vale, mluvím s tebou. Jo, slyším tě, s tím časem máš pravdu. Můžu ti něco říct? Jo. V práci to bylo strašný. Vale, mluvím s tebou. Ale já tě přeci poslouchám. Můžu současně psát SMS-ku a poslouchat tě. Dali mi tam takovou youtuberku, Ne, to snad. To je ale hajzl. Píše, abych mu dala pokoj. Věřila bys? Ne. Zdravím. Jde o ten plyn? Ano, to vy? Ano. A pak, že pozdě chodíme my. Ne, určitě tam někdo je. Příště si to prosím zaříte líp. Teď mi to podepište, musím jít. Ne, prosím vás, je tu jen chvilka, ne. Mám už po službě, paní. Když už jste tady. Je mi líto, prosím podpis. Javiere! Stlum to trochu. Co se děje? Stalo se něco? Stlum to trochu, prosím tě, vypni tu muziku. Dole byl ten plynař, hodinu tam čekal. Cože? To mi nemohl dát vědět? Je to snad není pravda. Nevím, zlato, zvonil na tebe hodinu. Mám se zas sprchovat studenou? To snad není možný. Platíme 1000 a ten chlap nemůže vyjít nahoru a dát mi vědět, co mám teď dělat. Lásko, už jenom jeden den, jo? Zítra to vyřeším, jo? Zavolám tam. Dobře. Poslouchej mě. Lásko, Tvůj syn. chvilku. Tvůj syn mě dneska poslal fotku zadku. Pochlubil se mi. Řekl jsem mu, že je pitomec, dal jsem mu co proto a hrozně jsem mu vynadal. Asi se spletl a chtěl to poslat někomu úplně jinému. Takže je v pořádku, že posílá tyhle fotky? Miláčku, je to trouba, vynadal jsem mu. Když má takovou matku, co s ním zmůžu? Miláčku, dalo mi moc práce se dostat do tohohle bodu. Jsem teď v rozmachu, tvůrčím rozpoložení, jo? Necháš mě o samotě? Prosím, Nezahej na mě, ještě jo? půl hodinky, jo? Stlumím muziku, ať tě to neruší. Běž. Vidíš? Jeden a jeden, pane. To jsou 2, jako mý vejce, kočko. V noci se mi o něčem zdálo. V poslední době se to opakuje. Ne každý den, ale často. Trochu se stydím mluvit o tom. Takže jde o to, že jsem na ostrově v Karibiku sama na pláži. Lehátko, tankíny, popím piňakoládu s rumem. Ne, bylo to spíš daiquiri. A cítím, že se vedle mě někdo postavil a stíní mi. Otočím se, kdo to je, a vidím 3 chlápky, jeden větší korba než druhý. Tak sklopím hlavu a dělám jako, že mě vůbec nezajímají. Pak si všimnu, že jsou nazí. Úplně. Byla jsem jak v hypnoze. A jak to ve snech bývá, někdo řekl, za půl hodiny nastane konec světa. Tak jsem hupla na matraci a připadala si jak v lunaparku. Omlouvám se velice. Několik dní mě sužuje silná gastroenteritida. Moc se omlouvám. Moc se omlouvám. No, takže si začala, možná bylo
No, lepší začít. Chtěl jsem se zeptat, jak ti tenhle týden zabírala medikace. Povídej. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, pididipip. Hodně štěstí, milý Rokýto, hodně štěstí, zdraví, bravo! Foukej, ty kocoure jeden. Hele, jak je rád, že ho přišla navštívit teta. Babička už ho pozdravila. Byla tu máma? Ne, volala. Díky, že jsi přišla. Nevím, kolik narozenin mu ještě zbývá. Chtěla jsem tě vidět. A taky trochu porušit dietu. Mám jednu dobrou zprávu a jednu prosbu. Jakou? Po pořadě. Nejdřív tu dobrou zprávu. Fajn. Vyšlo mi to s tím domem. No výborně, to je super. Mám hroznou radost. Líbí se jim můj návrh. To ti moc přeju, super. A teď prosba. Mluv. Musím tam odletět už zítra. Mám se postarat o Roka. Chci toho moc? Je ale to problém? Ale ne, kde pak. Vysvětlíš mi léky a můžu si ho hned odvést s sebou. Ne, víš, jaký je. Vezmeš ho odsud a zblázní se. A veterinář říkal, abych ho nebrala ven. Je moc slabý. Mám bydlet tady? Šlo by to hlavně kvůli těm lékům, víš? Počítej s tím. Díky. Dáš si mate? Máš ještě dort? Je ti to všechno jasný? Jasný, jo. Napadlo mě zůstat tam s vámi. Nebudu rušit. Bude lepší, když zůstaneš venku. Jde o důležitou poradu. Tady? Tady. Tak můžeme. Děcka, Sergio, děkuji vám za opětovně projevenou důvěru agentuře a mě ohledně tohoto projektu. Sergio, promiň, ale jak tam tak sedíš, vzpomínám si na začátky s Kravčou na Dovču, protože se to odehrálo právě tady. Jo, ale to jsme byli o trošičku mladší. Kdo? No bezva, takže všem tady je jasné, že sítě nabízejí spoustu možností k využití. S YouTube, Instagramem, Facebookem, sítí Ale X. s jakým obsahem? Protože na sítích už jsme. Jsme se společností Embarkar, ne s Kravčou na Dovču. Takže podle mě bude nejlépe, když začneme s ambasadory, dobře? Začít propojovat značku s Kravčou na Dovču, takže s profilem. Pardon, Pili. Dobře, jasně. Můžu mít mini komentář? Jistě, do toho. No, slyšela jsem dobře s ambasadory. Ti, co jsou na síti. Jo, vím, co máš na mysli, ale pro mě patří do roku 2016. Neříkej, je dokázáno, že fungují, že jsou efektivní. Byly a jsou... efektivní, už nejsou. Hele lidi, už mě nebaví poslouchat, že musíme něco udělat s obsahem, protože televize musí udělat twist a že se nikdo nedívá na nic, co není on demand a že bla, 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 bla. Ale... Jak a kde prodáme produkty, to je důležitý. Lidi chtějí něco organického, mít osobní zážitky. Věř mi, Pili, že ambasadoři už nefungujou. Takže mě napadlo, že můžeme stáhnout rolety? Jo, můžeš je stáhnout. Takže, něco vám ukážu, je to jen taková improvizace. Jenom skici. Tady, vidíte? Sergio. A Pili? Fajn. Takže ta naše kráva musí k lidem domů. Do každého domu, k vám, ke mně. Malým, tlustým, tenkým, hezkým, protože jediný, na čem záleží, je tvorba virálů. A s výjimečným originálním obsahem, současným, ne včerejším. Webový seriál. Ne, ty jsou tak z roku 2014. Ne, myslím virál, zážitek, 5-10 sekund. Majo, ale za 5 sekund nikoho neohromíš, víš to? No, Pili, je to můj názor. Tohle je brainstorming a říkám jen, co si myslí generace, která vstřebává informace rychlejc než tvoje. Ale zatím jsem od tebe neslyšela jasný koncept. Počkej. Jasný koncept? To se vracíme do let, kdy jsem nebyla na světě. My musíme udělat něco odvážného, okázalého, něžného, neotřelého. Něco vymyslíme. Ty, Pili, cokoliv, rychlej nápad, cokoliv máš v hlavě. Obrázek, nápad, cokoliv. No tak, zkus to. Dobře, tak jo. Ne, pardon. Moje metoda je rychlá, vaše možná ne, ale já bych šla touhle cestou. Dobře. Super, pojďme na to. Chytíme se toho a uvidíme, co může být tím virálním obsahem. A až bude něco konkrétnějšího, znovu se sejdeme. Sergio, díky. Tak a teď všichni do práce, jdeme na to.
Moje auto? Odtáhli ho. Co? Říkal jsem, aby to nedělali, ale zadní kolo bylo za čárou. Vždyť jste mi říkal, Ale abych to to tu kolo bylo nechala. vzadu. Měl jste mi na něj dát pozor. Dával jsem na něj pozor, byl jsem tady. Pablo, kde jsi? Není mi dobře, co mám dělat? Je to už lepší? Nevím. Sešlo se moc věcí najednou. Složila jsem se. Promiň mi to. Ne, není co. To je v pořádku. V pořádku. Volala jsem Javierovi, ale nebral to. Nevěděla jsem, komu zavolat. Na zemi, na ulici, trapas. Promiň. Klid, všechno je v pořádku. Život se prostě někdy zkomplikuje. To jo. Mně se komplikuje, protože je pro mě těžký říct... A co? Říct to, co chci. A co chceš? Jak co? Ty. Co chceš? Právě jsem řekla, že je to těžký. Tak řekni něco, co bys chtěla teď. Teď nechci nic. Nebuď nudná. Nechceš nic? Nechceš kafe s mlíkem? Mám tady vynikající toustovač. Nebo džus? Nic? Nechceš vůbec nic? Chci obejmout. Šlo by to? Dobrý. Jo. Ahoj. Ahoj. Co je, nemůžu se ti dovolat. Promiň, chtěl jsem přijet, jenomže... Co je, volala jsi mi? Nejmíň 100krát volám ti co 5 minut. Myslela jsem si, že jsi tady s někým. Jo, neslyšel jsem mobil zvonit. Jde o to, že Pilar má problém. Tak ty máš problém. Jo. Vážně? Nevypadáš špatně. No, už je mi líp. Tak to je klika. Jdeme? Jo, jasně. Tak jo, jdeme. Vezmu si věci a jdeme, jo? Klídek. Jsem klidná. Vedro, co? Měla jsi problém? Jo, dneska v práci. Je mi to volný. Ty i tvoje práce. Myslíš si, že jsem blbá a nečtu zprávy, co mu posíláš? Ale... Žádný ale. Co tady děláš? Neuvědomuješ si, jak jsi trapná? Proč mu posíláš zprávy? Voláš mu? Nechápu to. O nic nejde. Jasně, že ne, protože ty nejsi pro něj. Jsi stará, je ti 40. Podívej, ty a teď já. Jediný, co k tobě může cítit, je nostalgie. Rozluč se s ním, protože se vezmeme a už ho neuvidíš. Žádný vzkazy, volání, prostě nic. Slyšela jsi? Slyšela jsi? Vypadni odsud. Tak už vypadni. Jak jsi na tom? Duše nemá hranice, nic. Nás nemůže uvěznit. Pane?
duše nemá hranice. Pane! Nic nás nemůže uvěznit. Jste v pořádku? Ne, klid. Bylo to jenom staré sako. Co? Nic se neděje. Je to v pořádku. Je to obřad, rituál. Jseš v pořádku? Ano, promiňte za vyrušení. Neřekl bych. Co? Chci říct, asi nejsi v pořádku. Nebojte se. Myslela jsem, že chcete skočit. Já? Ne. Ne, kde pak. Ne. Občas to dělám. Jak jsem ti říkal, byl to obřad. Rituál, víš? Léčení, řekněme. Duchovní. Duchovní? Mhm. A jak se to dělá? Slyším se a nesnesu to. Abych ti mohl pomoct, musím vědět něco o tom, co cítíš. No já se cítím jako zabržděná, zaseknutá. Jako bych byla na letišti a čekala na volání k nástupu. Nevím kam, kamkoliv. Ale nevolají mě. A já tam jen sedím, čekám a čekám na letadlo. Nikdy neodletí. Kouknu kolem a všechna už odlétají. No, a co bys teda chtěla dělat? Minimálně odletět. Ani nevím, co chci. Dělám, co mám, ale nevím, co chci. No ale jedna věc by se neměla lišit od druhé, ne? To, co chceš a po čem toužíš, je v tobě. Jde jen o to, aby to šlo ven. To zní hezky. No, jestli mi věříš, myslím, že ti pomůžu. Největším štěstím je najít svou pravou podstatu a největší utrpení zradit ji. Uděláme takový malý obřad, abychom sladili tvoje činy s tvými touhami. Jako se sakem? Ano, ale trochu silnější. Budeš potřebovat sklenici mléka a sklenici červeného. Spálíš bílou růži a část popela potom nasypeš do sklenice s vínem. A s červenou růží uděláš to též, ale popel hodíš do mléka. Do sklenice mléka kápneš několik kapek své krve. A do sklenice vína také několik kapek, ale své moči. A víno vypiješ. A vyzvracíš, jak nejrychleji to půjde. Ale tu sklenici mléka ne, tu necháš v sobě. Vypiješ ji a půjdeš spát. Toť vše. Hele, tohle je dárek. Jestli chceš, použij ho. Mně pomáhá, nevím. Děkuju.
Zlato moje, není trochu pozdě? Popravdě řečeno je mi to volný. Tady i tady. Co ty? Pozor s tímhle. Neměla jsi nějaký kilčo navíc? A ty, mroži, podívej se do zrcadla. Poslyš, beru si tvoje auto. Moje mi odtáhli. Buď užitečný a přivez mi ho. A ty sladký řečičky si nech. I tvoje máma ví, že mě okrádáš. Prdělo. Nezapomeňte, lidičky, vždycky, always je to super, takže Hej, na to baby! nezapomeňte. Miluješ konflikty, koukni ven, protože si někdo pohrál s tvým autem. Co? Ne. Přijď, až budeš chtít. Pojď sem. O co jde? 2 věci. Mám 5 minut. 3 věci. Ah, Ty ses posral? Co? Smrdí to tu hovnem. co to říkáš? Ne, teď ta druhá. Řekneš ty youtuberce, ať se neopovažuje parkovat na mým místě. Jo, tak tohle. Mělo to být jen na uvítanou gesto. Gesto? A říct to mně, to nebylo gesto? Máš pravdu. Moje chyba. Co dál? Omluvíš se mi za to ponížení a trapas na včerejší poradě. Promiň, já tobě. No tak, Pili, brzdi. Nebudu brzdit, kurva. Nezastal ses mě před klientem, na kterém jste se s tvým fotrem napakovali díky mně. Omluv se mi. Pili, no tak. Hned se mi omluv. Omluv se mi, nebo tě zažaluju o zasraný podíly za kravču na dovče. Zažaluješ? Takhle to v branži nefunguje. A co ty víš o branži, ty šašku? Ničemu nerozumíš, všecko si zdědil. Jde ti jen o to ukazovat svůj ksicht na uprděných akcích. Moje práce je networking. Networking, ty ses narodil v Miami? Mluv, jak Ne, ti zobák narost. počkej. Roky za tebe nastavuju krk a ty mi ani nepodržíš parkovací místo? Pili, stiž se, jsou tu lidi, seš indisponovaná. Cože? Nejsi indisponovaná. Indisponovaná? Myslím. Ne, to nejsem ty zaostalý opičáku. Netušíš, s kým máš tu čest. Jsem ta nejšílenější a největší mrcha na planetě. Omluv se mi, jinak budeš na Facebooku, v televize, budeš úplně všude. Promiň, omlouvám se. Jejda, ty ses vážně posral. Ne. Posral ses? Posral Ne. ses, že jo? Posral ses. Nic si z toho nedělej, to je lidský. No tak uklidni se, No. Lídek. Víš co? Přesvědčil si mě. O čem? Dám výpověď. Co? Vypadnu odsud. Strč si tu agenturu do prdele. S dynamitem. Pilar, no tak. Spielbergu, natoč tohle. Vale? Ahoj, Billy. Včera jsem se chovala jako idiot. Chci tě vidět, zajdem na kafe. Tak jo. Pane, jo, to je prdelka. Co? S tou by sis neporadil, šulinku. Ahoj. Ty se nezdáš, co? Co tady děláš? Jak se máš? No, čekám tu na Sofii. Chtěl jsem ti polichotit, ale radši si to nechám pro sebe. Vždyť mi lichotíš pořád. Co? Flirtujeme spolu celou dobu, tak se nedělej. A co tu děláš? Jdeš za kamarádkou? Jo, vidíš, osud nás spojuje. Tvoje nevěsta už se uklidnila nebo dál prudí? No, trochu jo. Teď chce schodit a koupila si menší šaty, aby měla motivaci, ale nejde jí to. Ta je pitomá, yoga je na hysterii, ne na hubnutí.
Co je s tebou? Proč? No, jsi útočná. S někým se pohádala, nebo... No, jsi to snad pohádáš? ne. Nejrychlejší deja vu v dějinách. Ahoj. Už zase ty? Co tu chceš? No, přišla jsem za kamarádkou instruktorkou. Valerii. Valerii? Jo, Jasně. A já mám snad na čele napsáno hlupačka? Ne, je tam blbka. Co? Nechcete se uklidnit a probrat to jindy? Zmlkni, prosím tě. Víš, co ti řeknu? Radši mlč. On možná má trpělivost snášet tvoje pubertální výpady, ale já už jich mám plný zuby. Něco ti poradím. Zlato, na světě je tolik zasraných chlapů a ty jsi si našla zrovna jeho. Vidíš, je to Božan? Zkus si ho vážit. Jednoho dne ho napadne, proč si tě sakra vzal. Čau, kotě, jsme na WhatsAppu. Čau, čau. Jdeme? Řeknu ti, jsem doslova jiný člověk. Říkám a dělám si, co chci. Vale? Jo, poslouchám tě, jsi jiný člověk. Chceš slyšet bombu? Dala jsem výpověď. To snad není možný, vážně? Valerie. Co? Můžeš se na mě dívat? No, promiň, pořád to nemůžu rozdejchat, jsem hotová. Slyšela jsi, co jsem říkala? Jo. Bylo to pro mě důležitý, co jsem řekla? Ale Pili, kolik je ti let? Řekni, co jsem řekla. Řekni mi to. Vydrž. Odpovím na tohle a potom budu celá jenom tvoje. Pokaždý, když se vidíme, máš v ruce tenhle krám. Dej mi ten telefon. Chci vidět, co je tak Vrať důležitý. mi ten telefon. Skupina na WhatsAppu Kočky ze Skiranče? Jo, co má být? Myslíš, že spolužečky nevydrží ani minutu, aniž bys jim odpověděla? Ale pro mě je to důležitý. A to, co říkám já, je hovno? Ne, nevíš, o co jde, dej mi Myslela to. jsem, že jsi moje kamarádka. Jo, ale Marga mi psala, že potkala Raula. Přestaň tu huso, přestaň s tím Raulem už. Vždyť jsi instruktorka jógy. Jo, ale uklidni se. Každý zvládá věci, jak může. Jo? Chceš mobil? Vrať mi ho. Co děláš? Až ti budu chybět, zavolej. Promiňte, máte rýži? Na řadě jsem já. Demente! Já tě zabiju. Uf, je. No, tak jo. Co si to? Zbláznila ses? A ty? Kdo si myslíš, že jsi? No, To cigáro hořelo, Magore. snad ti nechytli kozy, nádhero. Máš je větší než já. Bacha, nemám problém ti ji fláknout. Ty seš mačo? Jo. Tak co, mačo? Tak pojď, dělej. Tak co, mačo? Máš dost, mačo? Pust mě do prdele. A máš dost, mačo? Jsi blázen. Ať je Uber, sakra! Šílená kráva. Už zase? Co je? Zase pozdě. Nikdo neotevřel? No, rozhodl jsem se, že se tu budu opalovat. Ne, neotevřel. Já toho Javiera. Pojďte se mnou. Ne, kočko, ne. Mám už totiž padla. Podpis, prosím. Ne, kočko? Co je? Co je? Ne, kočko? Jdeš se mnou, nebo ti rozškrábu ksich drápama jako kočka. Snaž se trochu. Pojď. To je dobrý. Díky. Udělej si pohodlí. Počkej tady, zlato. Javiere? Nikolasi! Co je to za prasárnu? Jo. Holka, přestaň s tím hned. Utři se, prosím tě. Utři se v mý ložnici.
Co tu děláš? Počkej, ženská, odsud byl lepší záběr. Jak můžeš takhle zneužít ženskou? Hele, klid, byl to můj nápad. Chci být slavná. To se fakt nestydíte? Za co se máme stydět? Přestaň s tím, dinosaure. Musí se mi pořád plíst do života. Proč se radši nestaráš o sebe? To bych moc ráda, ty kreténe, ale mám problém. Tebe! Proč nejdeš ke svý matce? Proč nejdeš ke svojí matce, ptám se tě? Co to s tím? Tvoje matka, že bys měl být u ní, ne u mě. Jenže ona s tebou nevydrží, jen se válíš a honíš si ho, parazité. Počkej chvilku. Oblíkni se a vypadni. Nemáš ani postavu na porno, chcípáčku. Javiere? Javiere! Co se děje? Co se děje? Nic, byl jsem trochu zablokovaný, koupil jsem si play na odreagování. Tvůj syn je v naší ložnici a točí tam porno. Co tam točí? Směješ se? Nesměju. Jsi na něj pyšnej? Ne, co mám dělat? Je to tvůj syn, šuká v naší ložnici, zatímco ty jsi tady. A co je tohle za sračku? To je oko. Vidím, že oko pitomče, je to sračka. Zase si zapomněl na plynaře. Pustila jsem ho já. Neplatíš účty, nenakupuješ, nemiješ nádobí, nevaříš, nešukáme a teď si koupíš PlayStation! Moje práce je taková, někdy se ztratím v tom, co cítím, no. Není jako ta tvoje, tam se mi nezatváříš a dostaneš plat. Je to o emocích, lásko. Tak to je. Vypadni. Kam? Třeba do prdele, ale vypadni z mýho bytu. No, počkej, budu se snažit, uklidni se, lásko. Hele, já... Dost, je konec. Vypadni i se svým synem. Už mě nebudete srát. Ty... Jseš indisponovaná? Myslíš, jestli mám menstruaci? Pracuju 28 hodin denně, vařím ti, žehlím ti a jsem indisponovaná? Je to fyziologická záležitost, neobvinuju tě. Víš, že i já mám emoce? Taky se potřebuji ztratit v tom, co cítím. A chci vědět, jestli mám talent. Mám talent? Co ti je? Schválně, jestli ho mám. Davida je z toho polok, vidíš? A teď? To je krása. To je moje dílo! Co je to s tebou, jsi šílená? Úplně šílená, úplně. Hele, jak tu sračku rozřežu. Hotovo, vše vyřešeno. Využil jsem chvíle, když jste si trochu povídali a šel jsem nahoru, šel jsem dolů, všechno jsem znovu zapojil a zase to funguje. Už se můžete koupat. Jo. A klukům na ústředně jsem říkal, že kdybyste měli trochu problém s platbou, nestíhali, aby měli strpení. Počkej, jsou to hodný lidi. Moc krát děkuju, díky, No, moc není děkuju. zač. Dlužím ti dýško. Halo? Ahoj, Zlato, zapomněl jsem si tam tu moji hru, můžu si pro ní skočit, nebo mi ji přineseš, nechci otravovat. Do prdele s tím krámem! Dali k tomu 2 hry zadarmo. Vzal jsem to na splátky, výhodná koupě. To jo. Otra vez que tú me dices que sí, una vez que yo te digo por fin, está fresca, radiante, en todo expectante, tan bella, creciente, altiva, elegante. Quiero decir que no me voy a ir, ya estoy aquí, solo quiero subir. Estoy genio brillante, lámpara mediante, estoy flor de atorrante, un contour maleante. No sabes de un no, no hay luz que no concuerde. Tan cerca los dos, los dioses resplandecen. No, es el día perfecto, nos quitamos lo puesto. Golondrinas en pleno cortejo hechicero. Es el día perfecto, todos hablan de esto.
Ideální manželství má 2 předpoklady. Muž musí být hluchý, žena slepá. To jsem neřekl já, ale Sokrates. To znám, teď něco od Moliéra. Je pořád ještě lepší být ženat, než být mrtev. Tohle je taky dobrý. Kdo je? Kdyby se mužům dostávalo Já, Maja. si zasluhují, měli by zatraceně... Děláš si prdel? Co tady děláš? Co chceš? Přišla jsem ti ukázat něco hustýho. Ne, mě nic nezajímá, vypadni. Prosím tě, chci ti něco ukázat. Nechci nic vidět, vypadni! Podívej se kukátkem. 145 000 zhlédnutí za jediný den. Jsi virální, vítej v mém světě. Přesně tak, tvůj svět, padej. Řekni mi, co se stalo, že ses takhle změnila? Jsi úplně někdo jiný. Ta energie, to šílenství. Jaký šílenství, blbko? Líbíš se mi, jsi autentická, šílená. Tak autentická. Jsi masochistka? Jsi směšná. Přesně to jsi. Chodíš všude s tímhle ubožákem. Co? Myslíš si, že jsi Madonna? Nikoho nezajímá tvůj život bez mozku. Sleduje tě pár uhrovitých kreténů, taky bez mozku, jako ty. Čemu se směješ? Začni něco studovat, protože jakmile ti to dojde, skočíš z balkónu. Prosím. Jen minutu tvýho života. Hele, mám čokoládu. Tak a to je ono. Ty ne. Já vím, že moje sláva pomine. Proč myslíš, že jsem šla do agentury? Navíc od chvíle, co si odešla, je tam chaos. Odešla jsem včera. Jo, a už je to znát. Alejandro je totální tupoun. Agentura si byla ty, tvoje hlava. Nezajímá mě, co říkáš. Zbývá ti 20 sekund. Tak jo. Chci partnerství. Vážně. Prosím, dej mi šanci. Vím, že jsem to přeháněla, že jsem byla ta nejhorší na světě, ale chtěla jsem tě zaujmout, aby si všimla mýho potenciálu. 10, vážně. 9, Pili, 8, my dvě můžeme 7, být, já nevím. 6, 5, nemáme limity, 4, nemáme limity. 3, 2, 1, Ne, ven! to ne. Pili, my dvě spolu můžeme být jako oheň a voda, víš? Můžeme cokoliv prodat, viralizovat. Strci YouTube do... Nemám zájem o virál ani o prodej. Chci, abys odešla. Tak hele, poslední věc, co ti řeknu, a jdu. Až pošleš všechno a všechny lidi okolo do prdele, zavolej mi. Protože já jsem jediná, kdo tě snese. A pak Pili a Maja together forever. Jo. Asi nejsi ten pravej, ale věříš na magii? Tak co, brala si ty léky? Ne, spláchla jsem je do záchoda. A proč? Protože rituál. Stala jsem se někým jiným, mnohem lepším. Někým, kdo už léky nepotřebuje. Nevím, přísahám, že nemůžu mlčet. Nemůžu jen přihlížet. Přijde impuls a třes se. Rituál? Vážně? Jo, ano. Ze dne na den? Mhm. Takhle najednou? Zní to přehnaně. Znectila jsem šéfa a dala výpověď. Vyhodila manžela z domu, poprala se s chlapem. Dala si velkýho špeka. Špeka? Co je špek? Joint, brko, mrkev, marihuana, tráva. Aha. Cítila jsem se skvěle. Tak skvěle, až z toho teď mám... Dostala jsem z toho strach. Strach? Proč strach? Protože to neovládám. Mhm. Co to sakra píšeš? Celou dobu si něco píšeš a já nevím co. Takže, kolik si toho vykouřila? Nevěříš mi? No, zní to trochu vymyšleně. Vymyšleně? Ano, nejsi člověk, co je schopný něco takového dělat. Ty nejsi ten typ ženy, no, totiž nejsi schopná tohle udělat. Zatím. Nejsem schopná. Nejsi schopná, ne? Máš pravdu, nejsem. Aha. Protože si mě cpal prášky na utlumení. Naučil jsi mě dělat kompromisy, nechat si všechno líbit, neříkat, co si myslím, být submisivní, vzít si chudáka, proto toho nejsem schopná. No tak, Pilar. A čeho jsi schopnej ty? Všeho. Doktor nejsi, okrádáš mě, už roky mě okrádáš, vrať mi moje peníze. Stačily by nabit v severní zóně. Víš co, jsi zloděj! Pilar, tohle je nervový kolaps. Jsi zloděj, maták, Dej si šolkař. tuhle pilulku pod jazyk a začni zhluboka dýchat. Udělá se ti hned líp. Je to sublinguální dávka, věř mi. Jo? Otevři pusu! Otevři! Spolkni to! Ani hnout, nebo ti rozbiju hlavu! Celý to spolkni!
Něco ti upadlo. Co? Obal, zvedni ho. Proč? To nevadí. 10 metrů odsud je koš, zvedni to a vyhoď to. Co se stará? Seber ten obal. Moc krát děkuju. Pablo? Billy, ahoj. Musím tě vidět. Teď radši ne. Prosím tě, na chvíli. Chci si promluvit. Promiň, bombonku. Promiň, kudy na Panamerikánu, nevíš? Támhle zahneš doprava a můžeš jet rovnou do prdele. Ahoj. Ahoj. Díky, že jsi přišla. Sedneme si. Jasně, jo. V pohodě? Jo, naprosto, co chceš? No, víš, jde o to, že tyhle poslední dny jsou pro mě trochu zvláštní, chápeš, ne? Aha. Všechno, co jsi tuhle řekla, mě dost zasáhlo. Pořád jsem na to myslel, v hlavě mi to šrotovalo. Někdy mám pocit, že se chystám udělat pořádnou hovadinu a někdy zase ne, protože jsem se Sophie. Jde o to, že vlastně nevím, jestli dělám, co cítím. Jak se do ní pustila, napadlo mě, že jsem asi fakt blázen, když ji nechám, aby se ke mně takhle chovala. Co pak jsem takovej blbec? Je taková pořád. A jestli se teď chová takhle, nezmění se to, když to nezatrhnu. Takže problém je asi ve mně. Díky, že jsi tady. Tvého přátelství si vážím. Je pro mě důležitý mít někoho jako... Přátelé? Jsme přátelé? Tohle není přátelství. To je neštěstí. Pořád si povídáme a říkáš mi, že mě máš rád. Ale budeš se ženit. Za 2 dny. To je směšný. Vodíš mě za nos. Stůj! Počkej chvíli. Počkej. Před lety si dostal šanci a vycouval si z toho. Vycouval? Vycouval. Seš maminčin mazánek a ona řekla, že já nejsem ta pravá. Máma tě měla ráda. Jak by mohla ta mrcha? Tvrdila, že jsem narkomanka, když studuju umění, Pablo. Kde jsi tohle vzala? Řekla mi to. Když jsem to řekla tobě, stál si za ní. A víš co? Nenávidím ji. Máš podělanou rodinu. Až na tu starou pratetu. Jak se jmenovala? Olga. Olga, ta mi vždycky říkala, tobě to sluší, Pilar, opak tvý matky. Mrcha jedna, kdyby neumřela, bydlíš s ní doteď. Mamánek. Oidipus, vsadím se, že tě do 13 kojila. Brzdit trochu, zbláznila ses? Nemůžu se na to dívat, Pablo. Máma umře a najdeš si stejnou. Ksantipu, co tě dusí, vláčí tebou a pořád tě sere. A ještě se ti líbí tak moc, že si ji chceš dokonce vzít, kreténe. Můžeš toho nechat. Víš ty co? To je to, co jsi. Šťastný hlupák. Vezmi si Sofii. Zasloužíš si ji. Ahoj, Billy, chtěla jsem vědět, jak to vypadá. Jedu zpátky. Chtěla jsem se zeptat, jak se Ne, máš. do háje, sakra. Roko, broučku, kde jsi, zlato? Rokito, či, broučku. Pojď sem, či, dám ti léky. Či. Rokito. Kocourku.
taky to? Sakra! Roko! Roko! Tady jste. Ahoj. Jak jste se měli? Co pak je? Dej mi ho, ať se přivítáme. Stalo se něco? Pilar, co je? Dej mi ho. Dej mi ho, Pilar. Dej mi ho, prosím tě. Ahoj, Roko. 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 Roko? Takhle už byl. Přísahám, že jsem ho tak našla. Roko? Roko! Je mrtvý. Cože? Dávala jsi mu ty léky? Ne. Jak to, že ne? Zapomněla jsem. Promiň mi to. Slíbila jsi, že se o něj postaráš. No dobře, zasekla jsem se, prostě zasekla. Zasekla se? Jo, zasekla. Děláš, jako by to bylo tvý dítě. Jako by to bylo dítě? Myslíš, že o nic nejde? Roko je všechno, co mám. Proč jsi neřekla, že se o něj nepostaráš? Poprosila bych někoho jinýho. Tak promiň. Stalo se, Izabel. Už jsem se ti omluvila za tu chlupatou kouli, tak co? Umřel, kocourek umřel, přestal trpět a je to. Co to říkáš? Roko bylo moje dítě. Jdi pryč. Co? Odejdi pryč z mého bytu, už tě tady nechci nikdy vidět. Jdi pryč, ven! Jdi z mého bytu, běž! Vypadni, Pilar! Jdeš akorát, dáš? Nedám, dej to pryč. Je to zadará. Já to nechci, slyšíš? Chci, abys stišil tu muziku, tohle je peklo. Tak si běž zatancovat. Zatancovat? Zavolám policii. Ano, tak jo, zavolej. Tady jsou. Chci se vyspat. Potřebuju spát. Co je? Zbláznila ses? Co je? Co blbneš, ženská? Zbláznila ses? Ne! Co to děláš? Nech to auto! Přestaň! Přestaň s tím! Nech to, slyšíš? Do hajzlu, zbláznila ses! Ty vrchlo, co jsi to udělala? Ta je úplně šílená!
Začni otázkou, kdo jsi. Fernando Salavéry, duchovní léčba. Divadlo Las Mangolias, Suypacha, 1170. Teď si krásně v klidu, Guido. Už jsi volný. Teď, až ti řeknu, necháš spadnout játra. Ta tě zbaví té bolesti, kterou ti ten vztah způsobil. Jo. Jdem. Tak, chlapče, dobrý? Připraven? Jo. Pust je. Teď? Ano. Jsem volný. Osvobozený. Osvobozený. Jistě. Osvobodil jsem se. Ještě Patricie, jednou. osvobodil jsem se. Patricie, osvobodil jsem se. Jsem volný, Patricie. Patricie. Dáreček. Děkuji. Fernando, vzpomínáte si? Vzpomínám si na tebe. Potřebuju vaši pomoc. Nezlob se, ale pospíchám. Vyslechněte mě, prosím. Jsem... úplně mimo. Nemůžu přestat. Už to není osvobozující, neovládám Uklidni to. se, já Počkejte, vím. prosím vás, Můžeš ubližuju být lidem, klidná. co mám ráda. To je normální. Bez bolesti není změna. Jo, ale už dost, chci být zase taková jako Přestaň, dřív. už nic neříkej. Aby se dalo znovu stavět, musí se důkladně bourat. To jsi chtěla, ne? Ale už nechci. Jseš stejná ženská, jako jsi byla předtím. Všechno to máš tady v hlavě. Ty to máš pod kontrolou, ne já. Já nic neudělal. Nechala jsi to vsugerovat jako všichni zoufalci a bez hlavě si do toho šla. Toť vše. Ale... Ty to máš pod kontrolou. Chceš přestat ubližovat lidem? No tak přestaň a je to hotovo. Začni hned a je to. Jo. Už musím. A rituál? Ahoj, tady je Pablo, nechte mi vzkaz. Ahoj, Pablo, to jsem já, chci s tebou mluvit. Zavoláš mi? Zatím. Zastav, na chviličku! Neutíkej přede mnou! Co zas chceš? Ahoj, bohyně, bombo z Olympu. Zase si mě vynechala. 200 000 zhlédnutí za... Ne, to ne. Uvědomuji si, že to můžeme zpeněžit. Co je to? Návrh smlouvy. Spojí nás jako partnery forever. Můžeš si to projít s právníkem, jestli ho nemáš, jednoho ti představím. Tak platí? Míra tvé vytrvalosti je vážně hodna obdivu. To mě podrž, Pilar, milý. Chodí, toč to hned. Můžeš dělej. to vypnout, prosím. Ne, nic, netočím. Chceš partnerství? To je jako ano? Ne. To má být ne. Ale nutně potřebuji asistentku. Praktikantku bez platu, budu na mizině, takže popřemýšlej o tom a zavolej. Čauky, my lovers. Čau.
Co dělá praktikant? No, co já vím, tak kopíruje, platí dodavatele, chodí do banky. Jdeme? Co chceš? Přišla jsem se ti omluvit. Nechci tě poslouchat. Koukni na mě. Znám tě. Tak se podívej. Myslíš, že jsou nahraditelný? Ne, to vím. Musíš nést následky toho, co jsi udělala. Bylo to hrozný. Podělala jsem to, řekla jsem hrozný věci. Promiň. No, myslela jsem, že... Tak já ho odnesu. Ne. Počkej. Nenávidím tě. Pojď. Je odčervený. Zavři. Mluvila jsem s veterinářem. Říkal, že Roko měl nadváhu. Takže to byla tvoje chyba, ale tak trochu i moje. No tak odpust mi, prosím tě. Tak jo, odpouštím. Vážně? Jo. O, děkuji ti. Opatrně. Odpustila mi? Toho ti nesvěřím, ani když půjdu na záchod. A perský ho neměli. Prosím tě, je z útulku. Kočička, Tvoje teta. Tu. Ahoj, Pablo, to jsem já. Určitě se zlobíš a máš pravdu. Chci se omluvit, prosím tě, chci se ti omluvit. Urazila jsem tě, řekla ti hrozný věci a nic není pravda. No tak zavolej mi, prosím. Už ne, připravte se. Já začínám. Ty budeš jako bubnovat. Musíme být přesný. Pš, ticho. Moje láska jde. Bez tebe. Život za nic nestojí, bez tebe. Naštěstí jsem pochopil, přemýšlel o všem. A pochopil jsem, co cítím k tobě. K tobě. Ke tvojí osobě. Je to láska největší. A dál to není, protože jsi přišla a tak jsme to, už jsme to nestihli, stejně to nepřečtu. Tak co? Dobrý? Uvařil jsem tvoje oblíbený. Snažil ses označit, co je co? Lásko, já vím, nebyl jsem zrovna příkladný manžel, to určitě ne. Ale už to vím. To už něco znamená, ne? Zlato, budu posilovat. Přísahám zalívat kytky. 2krát týdně zajdeme do restaurace, můžeme chodit do kina jako dřív, no. Javi. Lidi se můžou změnit. Javiere. Co ty? Myslíš, že to nepůjde? Už léta je to špatný. A je nám to jedno. Nemusíš se měnit. Jsi úžasný. Jsi sladký, něžnej, hodnej. Jsi hodnej. Jako línej brácha. Myslíš, že to nepůjde? Ale já se dokážu změnit. Chceš se změnit? Jo, udělej to. Ale já s tebou nezůstanu. Aha. Vím, že to zvládneš. Jo, myslíš, že zvládnu? Tak jo. Miluju tě, miluju. Dobře. Jo.
Ty Pili, přemýšlel jsem a chci ti říct, omluvit se za všechno. Já tě beru, víš? Nikolasi, asi nejsi špatný, tak tvoje macecha, má kozy jako střechu, opatruj se, ty troubo. Ty taky, matko. Tati? Pojď. No tak. Jdeme. Bereme se. Sophie a Pablo. Jak se máte? Jsem Pilar, jsem pozvaná. Přišla jsem za tebou. Poznáš mě, ne? Miluju tě. Pablo, miluju tě, jo. Já mám námitku. Ano. Pablo, ty hlupák. Dobrý den. Díky. Vy jste Pavlova prateta. Ano. Olga. A ty jsi? Pilar. A jo, Pilar. Zdravím moc ti to vás. sluší. Moc vám děkuju. Vám to taky moc sluší. No jo. Mějte se mnou strpení, tohle dělám a poprvé. Byl to nápad Sophie. A když mi to řekla, řekl jsem, ty jsi blázen. Pablo chtěl mít totiž svatbu v kostele. Ale Sophie mi řekla, ne, oddáš nás ty. Je to tak. Tak to bylo. Jo, tak to bylo. Takže, abych to vysvětlil. Vy nejste jen tak ledajaký pár. Jste milý pár. Nekonvenční. A ne proto, že Pablo je starší. Ne. Protože na věku přece nezáleží, ne? Není to zas o tolik. Ani to není znát, je opálený ten drdůlek, ale přizpůsobil ses. Jo. Držíš se, Sophie, krok. Tady kupředu je super intenzivní. Pavla jsem viděl poprvé při představování na oslavě narozenin tety Lala. Ano. Tety Lali. Lali, jasně, Jo. ano. Byla to úžasná žena. A Pablo zanechal moc dobrý dojem. I když ani jediné slovo. Ani slovíčko. Ne, mlčel si. Když chtěl promluvit, vrhla se na něj pohled, něco jako... Buď sticha. No, uvedl si se moc pěkně. Když jste odešli, řekl jsem si, výborně, Sophie, konečně máš vztah vysněného pána a otroka. Ale no tak, to není vůbec pravda. Ne. Začínají se přicházet gratulace. Ne. Jo. Klid. Všichni víme, kdo je v tomhle vztahu otrokem. Nemusíme to ještě posilovat křikem. Nepřeháněj, tak zlý to není. Dobře, nepřehánějme. Tak dobře. Takže pozvali mě ne, abych tu řečnil, ale protože Sophie ví, že mám rád odlišnosti a řekla, když jsou prsteny na celý život, proč si ty prsteny rovnou nevytetovat? Jo! Proč ne? Paráda. Jdeme na to? Jděte na to! Tetovat! Jdeme? Co? Půjdeme na to? Vážně? Jo, proto jsem říkala, že se o prstínky postarám. Ale mohla ses mě zeptat. A proč? Nevím, vážně si mě, překvapila. Jo, To překvapení, byl záměr. jasně. Jo, ale tetovat. Za minutu to vyřešíme. Umrtví mi to? No tak zlato, no Ne, tak. má trošku strach z jehel, ale No už to tak bude jdeme. dobrý. Jdeme tetovat? Jo. Jdeme. Jo, Je to jdeme tu. na to. Jdeme na to. Jdeme tetovat.
tohle jsem chtěl vždycky říct. Můžu? Jo. Pokud někdo má proti sňatku nějaké námitky, mluvte. Takže? Ne? Nikdo? Ne? Nikdo. Nikdo? Takže vás prohlašuji za manžele. Krásný. Ach jo, Pablito, vždycky byl trochu hlupáček. Naprosto. Ale šťastný. Hodí se k sobě. Mohl by se s tím živit. Co tu sakra dělám? Ty jsi sem přišla sama? Ano, sama. A odejdu sama. Dobrý. V pořádku? Dobrý. V pořádku, jsem v rád. pořádku, díky. Jsem v pořádku, díky. V pořádku, Pilar? Úplně v pořádku. Jo! Jsem šílená! No me aguanto a las personas que me apuran para caminar. Si la calle está angosta y para todos no hay lugar. Que me aturda como si necesito tanto ruido para llegar. Es un círculo vicioso porque nadie sabe dónde va. No, nadie sabe dónde va. En el medio de este lío voy sangrando por la boca y mi alarido aumenta un poco más porque soy parte de esta historia. Ya no me aguanto, amigo mío, y me vuelvo cada día más loca. Me voy volviendo cada día más loca, pero me vuelvo cada día re loca. A veces logro distraerme con la música y la soledad. Como llaves en la puerta y un candado a la violencia para estar en paz. Pero pienso que son tantos... V českém znění Ivana Andrelová, David Voráček, Filip Švarc, Milada Vaňkátová, Roman Hajlich, Nikola Votočková, Eliška Nezvalová, Ladislav Cigánek, Bohuslav Kalva, Matěj Havelka, Hana Igonda Ševčíková, Petr Gelnar, Luděk Čtvrtlík, Tomáš Juřička, Jan Patěk a další. Na českém znění spolupracovali Nataša Frias, Renata Wolfová, Zdeněk Buk, Eliška Pekárková, Tomáš Mourek a Pavel Pokorný. Ve studiu Grant vyrobil Vapet Production SRO 2024. Voy a ver si se me pasa el dolor cantando un buen rock and roll. Voy a ver si se me pasa el dolor cantando un buen rock and roll. Mi vida. Y ya no encuentro algún remedio. Esta es la suerte que me toca. En este mundo quien comprenderá que es tan ridícula esta historia.
Otra vez que tú me dices que sí, una vez que yo te digo por fin, está fresca, radiante, en todo expectante, tan bella, creciente, altiva, elegante. Quiero decir que no me voy a ir, ya estoy aquí, solo quiero subir. Estoy genio brillante, lámpara mediante, estoy flor de atorrante, un contursi maleante. No sabes de un no, no hay luz que no concuerde. Tan cerca los dos, los dioses resplandecen hoy. Es el día perfecto, nos quitamos lo puesto. Golondrinas en pleno cortejo hechicero. Hoy es el día perfecto, todos hablan de esto. Carrusel de los sueños, gorriones pequeños. Se puede ver a Wagner en ti. Dicen que está Frank Sinatra en mí. Estás toda divina subiendo la cuesta, toda exultante, damasco crocante. Quiero decir que no voy a partir, ya estoy aquí, solo quiero subir. Estoy genio brillante, lámpara mediante, estoy flor de atorrante, un contursi maleante. No sabes de un no, no hay luz que no concuerde. Tan cerca los dos, los dioses resplandecen hoy. Es el día perfecto, nos quitamos lo puesto. Golondrinas en pleno cortejo hechicero. Hoy es el día perfecto, todos hablan de esto. Carrusel de los sueños, gorriones pequeños.